Všechny vás vítám u mého dalšího videa. Na dnes si připravím frankfurtskou hovězí s rýží. Připravila jsem si 4 sáčky rýže, které si klasickým způsobem uvařím. Tady k té omáčce jde prakticky všechno, ať jsou to knedlíky, prostě to, co máte rádi. Můžou být i brambory, prostě to, co uznáte za vhodné. Mám tady takovýhle krásný kus hovězího zadního, je to konkrétně kýta, kterou, jelikož byla poměrně dost velká, tak jsem si ji rozpůlila, abych ty plátky neměla zas tak obrovské. 4 frankfurtské párky mám připravené, 2 střední cibule, které si nakrájím a na trošce oleji si udělám základ na omáčku. Hovězí maso si takhle na 3 místech propíchnu nožem. Opravdu opatrně, protože aby se nikomu něco nestalo, že jo? Takže opatrně, pořádně s tím nožem si takhle hezky zakroutím, abych se dostala na druhou stranu. Trošku se mi to nedaří, ale protože se bojím, abych se neřízla, pořádně si s tím nožem takhle hezky zakroutím, jo, abych se dostala na tu druhou stranu. Aby se mi tam vešly ty párky. Takže ještě z druhé strany se pokusím prostě najít tu dírku a aby se mi tam hezky ty párky dostaly. Ještě radši větší. Takže takhle hezky. Tak, takhle mám připravenou tu děrku. Nacpu si tam ten frankfurtský párek. Tak, je to málo. Takže ještě trošičku. Je to trošku pracnější. Vůbec nevadí, když si to maličko vlastně nevyznete. A prostě ten frankfurtský párek prostrčit skrz. A mně se to opět nedaří, takže si to pořádně prostě musím z obou stran. A to... No tak. Nechce se mu tam. Tak pojď. Tak, frankfurtský párek mám na druhé straně. Takhle hezky mi prolez. Takže tady z té strany si ten frankfurtský párek takhle uřízím. A ještě se pokusím ho tam trošičku... Tak, teď je to ono. Takže abych měla ty frankfurtské párky takhle. A udělám si na každém tom mase 3, si tam takhle dám. Asi, jak vidím, tak nebudu ani 4 frankfurtské párky potřebovat. Ale to nevadí, protože pak si je do omáčky ještě přidám, tím bude ta omáčka mnohem lepší. Takže udělám si ty dírky a nakrájím si cibuli a udělám si základ. A pak se tady sejdeme. Tak, cibuli jsem si dala smažit na trošku oleje, aby se mi udělal základ. Zůstal mi jeden párek do
Po hovězího masa jsem použila 3 ty párky frankfurtské. Trošku mi to dalo práci, ale maso jsem si takhle krásně protkala těma párkama. A teďko si maso jen nasolím a napepřím. Takže maso si hezky prosolím ze všech stran. A napepřím. No a nepočkám, až budu mít smaženou cibulku. A co mi tady zbyl, ten jeden párek, tak ten si nakrájím a ke konci vaření ho přidám ještě do omáčky, protože si myslím, že tím nic neskazím. Když mám cibulku osmaženou, a začíná mi takhle hezky hnědnout, tak si vezmu to maso a to maso si dám na tu cibuli, přiklopím a nechám ze všech stran zatáhnout. Takže ze všech stran krásně hezky nechat zatáhnout. Dělám to pod pukličkou, protože je to takhle rychlejší, ale z každé strany a opatrně, aby se mi cibule nespálila. Když se mi maso hezky zatáhlo, tak připravila jsem si vývar z kostí a zeleniny, takže tím si to zaleju. Je to litr vývaru. A takhle, jak mám maso, tak ho dám do trouby na hodinu a půl až 2 hodiny, aby mi hezky změklo. Občas se jen podívám, nebo tak jednou za hodinu se podívám, jestli tam mám dostatek toho vývaru. A eventuálně, pokud se vám vývar vydusí nebo vypeče, tak je dobré tam dolít. Takže to by bylo asi tak všechno, no a určitě ty 2 hodiny, protože je to zadní kýta a ta bude trvat chvilku díl, abych ji měla opravdu měkkou. Maso jsem měla v troubě 2 hodiny, je krásně měkké, takže jsem si ho vyndala z toho hrnce. Hrnec jsem si postavila zpátky na kamna. Dám si tam zbylé ty párky provařit pořádně. Aspoň se zužitkují. Omáčku jsem mírně přisolila, protože byla málo slaná, takže jsem si ji trošičku přisolila ještě. A takhle, jak mám vlastně ty párky, budoucí omáčce, tak jsem si rozdělala polohrubou mouku se studenou vodou a tím si to krásně zahustím.
a udělám si omáčku. Nechám pořádně provařit, pro nás je to ještě málo, takže já si tam ještě trošičku přileji, abych měla omáčku hustou, tak jak to máme u nás rádi. Zatímco se mi bude provařovat omáčka, nechám ji aspoň 10 minut provářit. A zatímco se mi omáčka bude provařovat, tak si nakrájím na plátky to maso, které jsem si protkala tím párkem. Takže tady to si přiklopím a nechám provařit. A tím budu mít hotovo. Rýži jsem si už uvařila a u nás už se bude moci zase dát ke stolu k obědu. No a tady už je závěrečná porce našeho oběda. Frankfurtské hovězí s rýží. Maso jsem nepolévala, aby bylo vidět hezky, jak tam jsou protkané ty párky frankfurtské. Takže takovýhle porcí jsem si udělala z toho masa 8. Takže mám 8 takovýhle porcí, takže u nás bude frankfurtská hovězí ještě zítra. Zítra buď k tomu uvařím brambory, nebo udělám knedlík podle toho, jak budu mít čas, ale omáčku s masem máme opravdu na 2 dny. Většinou omáčky dělám na 2 dny, takže i tady u této omáčky se mi to podařilo. Jsem spokojená a měla jsem zadní hovězí, byla to kýta, kilo stálo 199 korun, já jsem měla kilo 10, takže jsem počítala 220 korun. 2 střední cibule 7 korun, 4 frankfurtské párky, bylo to 20 deka 40 korun, 10 deka vlastně stojí 20 korun, takže bylo to 20 deka, takže 40 korun. 4 sáčky rýže 20 korun, dohromady oběd mě vyšel na 287 korun, mám ho na 2 dny pro 4 lidi. Myslím si, že pokud se omáčky udělají na 2 dny, dá se ušetřit a dá se i koupit kvalitnější maso. Já se s vámi loučím. Přeji vám, abyste se měli moc hezky. Pokud pojedete na dovolenou, tak samozřejmě si užívejte. A já se s vámi loučím a mějte se opravdu hezky a hlavně mějte se moc dobře. Ahoj, příště. Uvaření s Jančou.